Já vás vítám u dnešního vánočního vlogu. Kde... Počkej, takhle. No nic, já ničí světlo nemám. To asi bude stačit, ne? Já vás vítám u dnešního vánočního vlogu, kde si popíšeme, co se tak dělá v Česku o vánočních tradicích. Ano, Ježíšek sice nenosí čepku od Santa Clausa, ale jenom tak. Ještě nemám udělané výzdoby na okno, ale to nevadí, co tak... Vadí to snad se ne. Já vám jenom něco vysvětlím, co se tak kupuje o Vánocích a to je asi tak vše. Hlavně se kupujou dárky. Dárky? Jo, dárky. Ano, ale někteří lidé to přehánějí a zapomínají, že se o Vánocích hlavně slaví narození Ježíše Krista. No. To je asi tak vše o dárkách. A teď si připomeneme ještě jednu věc. Cukroví. Ano, cukroví, to je taková česká tradice, budeme si kupovat cukroví, nebo si ho uděláme sami. Oblíbené jsou linecké věnečky, rumové kuličky a tak dále. A co tak máme dál, tak to asi je... Počkej, co to je? Já už nevím vlastně, co to je? Kužížek a nebo kapr s ošít. S bramborama. No je to mňamka a my to slavíme. No jo, no, si vždycky na tom pochutnávám, mám nejraději, jak bude mé mamka kapra. A to úplně jako nějaké horory, to je bomba. Já vím, mám málo světla, poradila mi jedna kamarádka, že mám mít více světla, jenže v mém pokoji mám kapku světel, ale rozhodl jsem se, jak to budu mít vánoční výzdobu, tak to budu mít více světel a bude to i tím pádem lepší. Jo. Vlastně to jídlo, to je taková ta tradice a co tak slavíme, jo, o Vánocích dál, tak to je, zdobíme stromeček. Ano, stromeček, pod stromeček se jasně dávají dárečky, já to hlavně dělám pro jakby vánoční, jakby je to kapku vánoční vlog. Já vím, potřeboval bych hlavně ten odběr, za odběr bych dal, za 15 odběrů dám challenge a nevím, co tak dám tam, no a jsem si provést. No nic, já nevím, co teď zrobit. A vím, že aj vánoční ozdoby, to je taky naše tradice. Ale nesmíme zapomenout, co se dává o Vánocích, to je láska. Ano, láska k Ježíši i rodinná pohoda. To vše patří k Vánocům. Abych se s vámi chtěl rozloučit u dnešního vánočního vlogu a něco bych vám i chtěl připravit, ale ne, to už asi ne. To už uvidíte v příštím filmu, to budu natáčet. Nechte se překvapit, doufám, že mi dáte odběr a aspoň nejsem sám, kdo má tak málo odběrů. Ale já se s vámi loučím a uvidíme se u příštího filmu. Sledujte můj kanál Super Prasátko. Ano, chtěl jsem si to změnit, ale hodněkrát jsem si to změnil, takže už nemůžu. Pokud už to někde přijde, tak to změním. Ale zatím odebírejte můj kanál Super Prasátko. A napište do komentáře, co bych tak ještě mohl vylepšit.